Přátelé, já vás vítám o druhého dílu naší další série podcastu Dovychovat s tématem pohodového rodičovství. Jinak já se jmenuji Milan Studnička, pracuji jako psycholog a pomáhám rodičům se zorientovat v té problematice výchovy, ale i v partnerských vztahů. A dneska je tady se mnou Olinka, moje žena milovaná, která mě bude zpovídat. Ano, já se na to moc ráda. A já se na to moc těším. Tak jo, dnešní téma je téma rozdílných rodičovských přístupů. A já bych o něm chtěl mluvit právě proto, abych vás inspiroval, kdo mě teď posloucháte, abyste si i sami třeba udělali trošku takovou rešerši vašeho přístupu k vašim dětem a třeba si i uvědomili, co malinkýho by se dalo trošku změnit nebo upravit a vůbec otevřít tohleto krásný téma. V čem vidíš ty rozdílné rodičovské přístupy? Já to vezmu tak jako ze široka trošku, aby jsme si o tom mohli povídat. V podstatě jsou takový základní koncepty, ale těch názvů je spousta. Jo? Takže co psycholog, to nějak jinak pojmenuje. Jo? Takže já to zkusím jenom tak jako jednoduše uchopit. Je to škála od velmi direktivního přístupu, to znamená takový ten autoritářský přístup. Já jsem rodič a ty mě budeš poslouchat. Mm-hmm. A tam je to slovo poslouchat. Tak, jako... mě budeš poslouchat. A tohle to je jeden přístup, ale to je jako krystalicky čistý, no to takhle není, jo. Většinou člověk je někde uprostřed, pak když se naštve v emocích, tak se takhle chová, pak zase je úplně na druhým pólu, to je právě ten problém, že kdyby rodič byl aspoň transparentní a měl jeden přístup, tak by se v tom dítě orientoval. Jenomže tím, že tohle právě nejsme, mnoho rodičů je velmi rozházených vnitřně, takže tu jsou direktivní, pak zase se tomu dítěti omlouvají, pak zase seřvu, pak se zase omluvím a to dítě potom vidí, že ten rodič je naprosto nekonzistentní a to dítě si ho prostě neváží. Takže ale začněme direktivní přístup. Pak je takovej ten uprostřed, ten respektující přístup, to znamená, že už ten rodič jako vnímá, naslouchá, A pak je takový ten přístup, kdy ten rodič nechá to dítě svobodně vyrůstat, že se do toho prostě nezasahuje. Co to pro to dítě znamená? No je to velký problém. Velký problém. V čem nejvíc? Protože i to dítě potřebuje vnímat, že ten život je o svobodě a zároveň o zodpovědnosti. A když to dítě má jenom svobodu, ale nevedu ho k zodpovědnosti, no tak ho nepřipravím na život. Jo, když to vezmu jinak, takový ten přísný direktivní rodič, ten neustále nutí dítě do toho poslouchat. Takže velmi často to může být velmi zodpovědný člověk, který pořád, ale spíš ustrašený, ještě bych řekl, který vlastně nedokáže fungovat svobodně, jako nemá svobodný myšlení, svobodnou vůli, on není takový autonomní, protože on pořád někoho poslouchá. Ale má aspoň ten prvek, že aspoň něco dělá. Jo? Když je rodič takovej ten nechá to dítě plynout, tak to dítě velmi často nemá v sobě žádnou zodpovědnost. Chce všechno řídit, jako aby to bylo podle mýho a já jsem tady ten kápo, já to moje ego prostě zbytní. No jo, ale kde je ta zodpovědnost? Jo? Protože aby člověk mohl fungovat ve společnosti, je svoboda je strašně důležitá, ale vždycky ruku v ruce ze zodpovědností. A dá se to pochopit tak, že se setkáváme s rodiči, kteří pochopí, že je důležitá být respektovat a že to tak vyhrotí, že prostě to dítě vůbec nedostává i minimální hranice. Ano. Tak to je právě ten problém, že mnoho rodičů se zhlídne v tom přístupu respektujícím, což znamená opravdu vnímat to dítě jako svébytnou bytost, jo, snažit se na něho naladit, porozumět mu, vidět jeho potřeby, což je super. Jenomže pak je ten moment, zhruba okolo třetího roku, nebo druhý, třetí rok, kdy děťátko nejdřív funguje v tom režimu, vy jste tady od toho, abyste mi sloužili, což je v pořádku, protože to malý miminko je opravdu bezbraný a potřebuje, aby ti rodiče fakt mu sloužili. Nakojit, jo, přebalit, jo, uklidnit. Prostě opravdu... Ono to vlastně jinak nejde, ono no, to není ani jako sloužit, ono ano, to jinak nejde. To nejde, aby to dítě nepřežilo. No ale ten model to dítě v sobě má. Jo, mám potřebu a vy mi ji naplníte. Jo, to je ten model, který to dítě v sobě má. No a v momentě, kdy už právě si dítě začíná uvědomovat samo sebe, takže nějaký ten druhý, třetí rok, ono to je individuální, tak
je potřeba už pomalinku učit to dítě, že ne každá jeho potřeba bude uspokojená a ne každá bude uspokojená hned a ne každá touha bude uspokojená hned. Že ten rodič tam od toho úplně není. Jo. A teď začínají být ty rodičovské přístupy. Přesně tak. Přesně tak. A tady právě se začne objevovat. Takže direktivní rodič se do toho dítěte pustí a bude na něho zlej a bude křičet a bude dogmatický. A zakazovat a přikazovat, ano, eventuálně trestat. Trestat. Přesně tak. To jsou ty nástroje, jo, ty autoritářské výchovy, jo, direktivní. No a to dítě se podvolí. Jo, ono se, drtivá většina těch dětí se zlomí a v uvozovkách zlomí se tam ta svobodná duše a to dítě se naučí poslouchat. Co to vlastně pak pro to dítě znamená v tom vývoji? Co se v něm utváří? Tak to dítě je v podstatě ochočený. Jo, je to není tam ten živel, je to to ochočený dítě, který bude v pohodě prospívat ve škole, který většinou zvládne dobře takový ten vzdělávací systém, může tam být i docela dobrý. Tu má nějakou neurózu, tu má nějaký duševní problémy, tu jako je dost neradostný. Už v dětství to vidíš? No, protože to dítě má v sobě hodně strachu. Mm-hmm. Jo, to prostě hodně strachu. Jo, ale navenek funguje dobře. Je to poslušný? Ano. Děťátko školní. Tak jo, v pubertě už se tam můžou vyskytovat nějaké jako výraznější problémy, jako s nízkým sebevědomím a tak dál. A, no a v dospělosti to bude člověk, který je prostě připravený poslouchat. No, kdo mu co řekne, to prostě udělá. Protože mu to někdo řekl a ta autorita se musí poslouchat. A to může být s čímkoliv jiným. Je tam velký riziko, že dítě třeba v období puberty se najednou naladí na jinou autoritu, takže se chytne nějaký party. Je to dítě, který je lehce ovladatelný. Je to dítě, který je lehce ovladatelný s člověkem, který pochopí, jak se pracuje s masou. Ovlivněný reklamou, ovlivněný svým šéfem. Je tam spousta věcí, které tam to dítě v sobě má, protože je od malinka zlomený v tom, že musí se poslouchat autority, že nemá svobodnou vůli. Ty jsi před chviličkou řekl jednu větu, jestli se můžu u toho zastavit, že se naladí na jinou osobu. Na jinou dítě autoritu. Potřebuje být spojeno s nějakou autoritou, ano, nebo s dospělým člověkem, ano, když je to dítě? On už Erich Fromm napsal krásnou knihu Strach ze svobody. A vlastně ten člověk má strach ze svobody. Protože on potřebuje, aby mu někdo říkal, co má dělat. Protože se to naučil v dětství? Ano, protože v tom modelu vyrůstá a to dítě si ten model osvojí a proto pořád kouká, kdo je pro něj ta autorita. On, ano, on může někoho neuznávat, ale zase hledá někoho nového. Koho zase já můžu vlastně poslouchat? Což vlastně v dospělosti v páru může dělat velkou paseku, když muž je zvyklý poslouchat ženy a vlastně vyžaduje, aby mu jeho žena šéfovala a jeho žena třeba zrovna není ta, která by chtěla šéfovat. Ano. Takže dostali jsme se z období vzdoru nebo promiň, tomu se ještě vrátím, jestli vůbec existuje období vzdoru. Samozřejmě. Dostali jsme se z toho tříletého období až do dospělosti. Pojďme se prosím vrátit zpátky, protože jsme popisovali, co má za následky ten direktivní přístup. Ale to je jeden z cest, protože když byste vzali 100 dětí a na 100 dětí by někdo aplikoval direktivní přístup, tak každý bude jiný to dítě, protože jedno půjdou tohle cestu ustrašený. Jiný dítě pod tímhle přístupem, ale může být velmi silná osobnost, která bude mnohým ještě horší než ten rodič. Takže ještě přísnější, ještě direktivnější. Mm-hmm. Takže to může být velmi úspěšný člověk, který je extrémně jako pořádný, spořádaný, zodpovědný jako hrom. Prostě jde si po ty svý životní cestě, protože on v sobě úplně zvnitřní, jo, tu sílu toho rodiče. Takže většinou to je takový ten nesnesitelný, velmi výkonný člověk, který tlačí na výsledky na všech frontách, protože jemu ten tlak vlastně přines ten životní úspěch. Ale už nevidí, že mu chybí lehkost bytí, že mu chybí životní nadhled, že mu chybí právě ta pohoda života. Že jsou možná jeho děti v obrovském tlaku, že si nevěří, že... Ano, jo. Takže jinak řečeno, v podstatě ten dotyčnej sám vnímá svůj život jako úspěšný, protože má úspěšný život, dosáhl nějakých životních výsledků, protože měl toho direktivního rodiče. Ale bavit se o životní radosti, o životní lehkosti bytí, jo, o takový ty pohodě. Proto ta kniha moje se jmenuje Pohodový rodičovství. Jo. Bych inspiroval ty lidi, že ta pohoda je možná. A to neznamená, že jsem laxní nebo nic takového, to není. Bych skoro řekla, že je nutná. Ale mít radost ze života je takový, jako, vzhledem tomu, jak je ten život krátkej, tak je vlastně škoda ho v té radosti neprožít. Nebo minimálně větší část toho života neprožít v radosti. Je to velká škoda, že je to možný. Nehledě na to, že naše děti kopírují nás. Tak.
A v podstatě, takže to jenom, když se vrátím k té direktivní výchově, neznamená to, že to bude úplně zlomený jedinec, může to být velmi silný jedinec, když projde touhleto očistou, když si vezmeš děti vychovávané ve Spartě, ty Kloučici, tak ti měli úplně brutálně direktivní výchovu a byli to silný chlapy. Mm-hmm. Jo? Aspoň z toho, co člověk se dočte, že my jsme tam nikdo z nich nežili, ale byli to silný chlapy, na který bylo spoleh. Ale měli radost ze života. Jo, to nevíme, to nedokážeme odhadnout. Takže chci říct, že to má své výsledky. Ty děti mají nějaký řád v sobě, obrovské množství strachu, protože i ten výkonný člověk má vlastně strach ze selhání, proto je tak strašně výkonný. Takže je tam obrovské množství strachu, je tam nějaký řád a je tam taková ta touha, aby mi někdo šéfoval, anebo touha, že já musím šéfovat. Jo? Takže to je to fakt velmi variabilní. Když se z tohohle toho dostaneme do úplně toho opačného pólu, tak to je právě taková ta naprosto svobodná výchova, kdy ten rodič to nechá plynout. A dítě něco chce, tak ho nechám. Dítě běhá v restauraci a vříská tam a rodič prostě to pozoruje. Jo, a nechá to být. A že to dítě se to přece časem naučí, ono to pochopí. Protože se přece nepoveluje. Tak, přece nebudu to dítě nějak tam okřikovat nebo něco. Nebo jak s tím pracovat teda, když lidé nechtějí povelovat, nechtějí křičet, zakazovat a skutečně to dítě jim skáče po hlavě? A oni to nechají být. Ale zase, v takhle krystalicky čistý podobě, je to jenom v teoretické rovině, jo, protože je spousta rodičů, kteří to nechají a pak začnou vřískat. Mm-hmm. Pak začnou křičet. To je ten problém. To je ten problém. Takže, ale každopádně tenhle ten přístup je velmi jako nepraktický v tom smyslu, že to dítě sice je svobodný, už jsem to tady zmiňoval, dokonce taková ta primární radost v něm zůstane trošku déle než v tom dítěti, který je hned zlomený, ale a i ta radost odchází tady, protože to dítě má v sobě ten program, vy všichni mi budete sloužit. A takový ten narcistní přístup k životu. Jo. Vy jste tady od toho, abyste mi poskytovali potěšení. Ale ne každý to je schopen akceptovat. Takže to dítě najednou začne narážet mezi vrstevníkama, protože oni nebudou úplně poslouchat, co to dítě chce. Jo. Takže dítě, když se na to zvykne v té rodině, že mu hodně rodiče ustupujou, tak chce, aby mu ustupovali i všichni ostatní. Takže třeba holčičky potom jsou extrémně direktivní vůči svým kamarádkám. Chtějí, aby všichni jako poslouchali, pak je nesnáší ty druhý, protože ona mi to nedala, ona mi to nepůjčila. Jo, a najednou se v nich vytváří obrovská zloba vůči druhým, protože to dítě nechápe, jak je možný, že to okolí mě neposlouchá, jak je možný, že to okolí mi neuspokuje moje touhy, moje potřeby. Takže tady bych řekl, že někdy jsou ty dopady ještě fatálnější než u ty autoritářské výchovy, protože tam aspoň to dítě má nějaký řád, jo, aspoň něco, byť samozřejmě spousta problémů. Takže tady tohle to je fakt velký pruser. Mm-hmm. A řekl bych, že to právě byla reakce rodičů, kteří byli pod velkým tlakem a rozhodli se to dělat jinak. Takže bohužel se jenom vykývli na druhou... Ode zdi ke zdi, jenom na druhou várku ty nerovnováhy, jo, životní. No to prostě přechýlilo se to do jiný nerovnováhy, která je teda za mě tak, jak vidím ty děti, které ke mně chodí. To jsem se chtěla zeptat, jestli se s takovými dětmi setkáváš ve své ordinaci? No, setkávám hlavně s těmi rodiči. Ale co je ten problém? Rodiče, kteří jedou v tomhle modelu, si o sobě myslí, že jedou ten respektující přístup. A v tom je právě ten, já bych řekl, to začarovaný kruh. Jo. Že ten rodič má představu, že on právě, to jsou rodiče, kteří studují, kteří se snaží to dělat dobře, ale mají obrovský strach se vymezit tomu dítěti. Jo, takže oni takový ten dialog, a co by si chtěl, mláčko, aby si to představil, to dělají jako dobře. Ale neumí dát tu stopku. Neumí říct a dost. A když už tak vřískají potom dítěti, místo aby to bylo jenom v té pevnosti toho rodičovského rozhodnutí. A tím, že tam chybí tenhle ten prvek, tak se to právě sklouzne do ty bezbřehosti toho dítěte. No a ta rodina to vždycky dojede. V čem všem vidíš, že ten v tom rodiči, teď v tom dospěláku, co se v něm všechno mohlo odehrávat nebo odehrává, že nedokáže nastavit ty správný pravidla, najít tu míru mezi tou laskavostí a tou důsledností? No, ten problém je v tom, že když jsem to já jako dítě neměl ten vzor a třeba mý rodiče mě sekírovali a křičeli po mně, tak tohle dělat nechci. Ale vůbec. No jo, jenže já nemám jiný vzor. A když nechci křičet, a je spousta rodičů, a fakt co, ze srdcem na dlani, to není jako, že by chtěli ublížit svému dítěti. Oni nechtějí jenom být zlí na to svý dítě. A vlastně nepochopí, co to teda znamená nastavit hranice tomu dítěti, když nechci křičet.
no co to, jak se to dělá, jo? Nemají tu dovednost, protože je to nikdo nenaučil, jak to můžou mít, to je jasný, jo. A takže s tím se potýká obrovské množství rodin, který to chtěl dělat jinak. A vlastně s tím se setkávám velmi často v praxi, že jeden z těch rodičů to chce dělat jinak. Jo. Teď ten druhý to samozřejmě hejtuje, nadává na to. Dívej se, to je ta tvoje výchova, no přesně. A ono bohužel mnoho dětí mají pravdu, co nad tím nepřemýšlej. Jo. Protože ten, co chce dělat ten respektující přístup a neumí to, tak vlastně to dítě jakoby rozmazluje v tom smyslu, že to dítě nemá ty hranice. Mm-hmm. Teď ten druhý rodič, který by už dávno seřval a jim seřezal a tak dál, tak je naštvaný na toho, co to dělá jinak. A teď mu to vyčítá. Že? Teď jsou tam obrovský rodičovský hádky, protože vidí, že ten direktivní v vozovkách, jo, to vidí, že ten druhý to dělá blbě. Ten druhý, co to v vozovkách dělá blbě, to jenom neví, že to dělá blbě, protože chce to dělat dobře, protože on právě ty věci studuje. No a dojde potom k tomu, že doma je totální rozkol, že jo? Mm-hmm. Extrémní napětí, dítě je z toho rozstřelený úplně, protože teď má tam ty rozdílné přístupy, nedokáže se v tom moc orientovat. My jsme dnešní podcast věnujeme k rodičovským přístupům různým ve výchově. Mm-hmm. Pojďme se k tomu na začátek vrátit. Dostal ses ve věku 2 až 3 roky. Ano. Mluvili jsme o direktivní výchově, příliš respektující. Mm-hmm. Kde je ta zlatá střední cesta? Tak, dokážeš to popsat? Zlatá střední cesta, myslím si, o tom si budeme povídat v tom posledním díle, ale to hlavní je najít v sobě tu rovnováhu mezi laskavostí rodičovskou a mezi důsledností rodičovskou. To je moc důležitý. Další věc, abych byl schopen tady tohohle přístupu, já musím mít vyřešený svý témata, protože je velikánský rozdíl říct dítěti pevně a dost, kdy se nezlobím, nejsem vytočený do ruda, nevřískám v afektu po tom dítěti. Nebo nežiju v dusnu dál. Já se setkávám třeba s ženami, které vyrůstaly v tom, že maminka se na ně naštvala a bylo 14 dní dusno. A to bylo pro ní jako malou holčičku obrovská nejistota. Ano, co 14 dní, stačí půl hodina dusna. Je to umění, že zareaguju tady a teď a dost. Tohle už se mi nelíbí, jsem důraznej. A jakmile dítě přestane dělat to, co se mi nelíbí, no tak jsem zase v pohodě. Teď já jsem jenom zareagoval na tu situaci. Takže když to řeknu jako jednoduše, rodič by měl být jako rozhavená žehlička. Ta žehlička tomu dítěti vůbec nijak neubližuje, nic mu neříká. Jakmile dítě šáhne na tu žehličku, spálí se, ale jakmile ten prst jenom o milimetr dá pryč od žehličky, už to zase nepálí. A to je nastavování hranic dítěti. Takže když už je něco, co mi vadí, tak to komunikuju tomu dítěti. A klidně i pevně, nemusím, když to dítě příklad, teď vidím, že chce ublížit, má kostičku v ruce, chce fláknout mladšího bráchu, já s ním nebudu vést dialog. Myslím si, že je to dobrý nápad, jo, ale pojďme si o tom popovídat, pojďme uzavřít nějakou dohodu, jako to zkus ho mlátit jen do holeně, jo, tam ho... Nemůžu, tak ho prostě ho křiknu, tečka. Ale dělám to jenom jako ta žehlička. Spálím ho. Nebo ona se spálí to dítě o mě, protože dělá něco, co už je mimo to, co se mně líbí, co jsem schopen respektovat. Jo. A jakmile tu kostičku teda položí, tak ho obejmu, chlape, to nemůžeš tady mlátit bráchu, tak pojdem si hrát. A vlastně přepnu do režimu opět pohodovýho rodiče a fungujeme dál. A tohle rodiče neumí. Neumí vycenit zuby v uvozovkách, když už fakt o něco jde. A být milej, když už ta situace se neděje. Nenést v sobě tu zlobu, nezlobit se na to dítě. Ano. Dát říct takhle ne, ano. Ale nezlobit se dál. Tak, jo, pak dát jenom pár slov. Zase mnoho rodičů si myslí, že respektující přístup znamená, že to znamená vyžvanit mu klidně do hlavy tomu dítěti. Jo. Všechno mu upovídat, vysvětlit. To je to slovo. To neznamená nemluvit na dítě. Vůbec ne. To je super, když mu něco říkáme. Ale pro Bůh, je to malý dítě. To je jeho kapacita vnímat, je omezená. A teď ty rodiče furt mentorují. Dítě už prostě poučují. Ano. Takže mnohdy stačí jenom spíš se usmát na dítě. Nebo jenom lehce zamračit do bočí. To bohatě stačí. Zvednu palec, jakože je dobrý. Takže tohle na to bychom jako zapomněli. Jo. Takže právě někdy, nechci říct na škodu, já jsem taky studoval jako blázen, jo, ale někdy, když si ti rodiče z toho nevezmou to optimum, tak opravdu je to spíš na škodu. To neznamená, že chci odrazovat rodiče od toho, aby se snažili měnit přístup ve výchově. To vůbec ne, to je skvělý. Fakt je to skvělý, protože ty děti jsou prostě jiný. Jsou zodpovědný, jsou veselý, jo, umí si ten život řídit. Ale chtěl bych, aby ten člověk měl v sobě dostatečnou míru zvídavosti,
a vlastně permanentně jako sám posuzoval to, jak to dělá. Jo, jestli náhodou není už moc na nějaký hraně, buď to moc přísnej, nebo moc jako uvozovka hodnej, to je jako blbý slovo. Moc laskavý a nejsem důsledný. A najít tu střední cestu, to je právě, to je ten celoživotní úkol. Takže já se setkávám s tím, že když už rodiče nastavují hranice, tak to dělají v afektu. Mm-hmm. Čím to je? No, protože nemají tu míru. Oni neumí to udělat v tom klidu. Jo, neví, jak na to. Tak jako drží. Říkají to tomu dítěti, jenom miláčku, když jsme se domluvili. Honzičku, to se mi nelíbí. Honziček vezme kostko, flákne tu maminku. Honzičku, mě to fakt vadí, prosím tě, nedělej mi to. A Honzík znova flákne tu maminku. A pak maminka prostě až nevřískat, jak pohán. Jo. Mm-hmm. No, ale co je na tom nejhorší? Ono to má nějaký dojezd, takže Honzíček přestane být tu maminku a ono to má dojezd, takže ona je ještě furt trošku podrážděná. A nebo naopak, promiň, já jsem to nezvládla. A začne se mu omlouvat tomu Honzíčkovi. Takže ten Honzíček vidí, maminka je hrozně zlá a ještě potom mě takhle tady se omlouvá, takže já jsem ten úplně nejlepší. Takže já mám pořád pravdu, já jsem dobrý, já jsem nejlepší. Mm-hmm. Což zase neznamená, že se nemám omluvit svýmu dítěti. O tom to vůbec není. Ale i ta omluva má nějaký pravidla, já musím nějakou energii. Když řeknu dítěti, promiň, já jsem to nezvládla, na tady máš čokoládku. Jo, spousta rodičů si omluvám a vlastně kupuje to dítě, nebo naopak mu něco koupí, protože má výčitky, že něco rodič nezvládá, tak mu kupuje nesmyslné věci, aby si vykoupil tu svoje selhání v vozovkách. Jo. Takže omluvám by měla vypadat tak, že přijdu za Honzičkem, Honzičku, ty brďo, to byla divočina, co? To jsem dneska fakt nezvládla, ty brďo, už to byla na mě moc. Tohle je omluva, ve které je energie. A tudíž to dítě vidí. Maminka má svou rodičovskou sílu, je to pořád maminka, která má svůj život pevně pod kontrolou a zároveň je to maminka, která vnímá, že něco neudělala dobře, ale proč by se z toho hroutila, když je to jenom chyba. Nedá se mi nezeptat na rodiče, na ty dospěláky. Měl bys pro ně nějaká doporučení právě proto, aby byli konstantní, aby byli v klidu, aby byli pohodoví? No, já jsem to říkal v tom minulém dílu. A jenom doporučuji, abyste si poslechli, pokud jste neslyšeli první díl, což se hlavně jednalo o tvůj příběh, o to, co tě vedlo k tomu, aby se začal věnovat různým přístupům výchovným a pracoval s rodiči, takže doporučuji poslechnout první díl. Tak. A teď zpět k té mý otázce, co s těmi dospěláky, s námi? Pro dospěláka je ideální, aby si uvědomil, že to není o tom naučit se nějaký fráze, jak k dítěti přistupovat, ale je to o tom srovnat si svůj vlastní život. To je alfa omega rodičovství, je vnímat svůj život, svý partnerský vztahy, svoji schopnost komunikace, svoji schopnost překonávat nesnáze životní, pracovat se svými strachy, svými dojmy, dogmaty. Takže vlastně být dobrým rodičem znamená být dobrým člověkem. Jo? Jak je to říct? Zralým člověkem. A být skvělým vzorem pro své dítě. Ano. A v momentě, kdy se stávám vzorem pro své dítě, v tom, co chci, aby dítě následovalo, tak tehdy je to v podstatě to hrozně jednoduché rodičovství, protože když jsem vzorem pro svý dítě, mám pěkný vztah s dítětem, tak to dítě chce být jako já, tudíž je to jednoduchý být rodičem. Ale když rodič je neurotický, rozsekaný, nešťastný, frustrovaný, extrémně autoritářský, nespokojený a pak něco říká svému dítěti, tak to dítě mu nedůvěřuje. Protože dítě, zejména malý dítě, je velmi radostná bytost. A radostná bytost důvěřuje jiný radostný bytosti. A když ten rodič ho jenom zajistí materiálně, takže má to pitíčko a tak dál, ale nezajistí ho tou radostí, tak to dítě mu nevěří. To je neuvěřitelný, jak vlastně to malé dítě je velmi chytré a vybavené do života. Proto dítě tak rychle vždycky je jako náchylný se přilnout k někomu, kdo má radost ze života. Mm-hmm. Když nějaká rodinná oslava, velmi často děti po pár desítkách minut přilnou k člověku, ze kterého sála největší pohoda. Protože tomuto dítě věří, jako by mu ten dotyčný říkal, já ten život umím žít. A začíná malý problém, protože když ta maminka nebo tatínek nejsou tak radostní, tak začnou žárlit na tu tetičku, na toho bratrance, který dokáže krásně se naladit na to dítě. Ano. Samozřejmě jsou lidi, kteří si děti kupují, protože jasně babička, která se směje, protože je šťastná, že vidí děti, nakupím tuny sladkosti, s čímž rodiče nesouhlasí. Tak protože se v tu chvíli dětem rozáří očička, babička má ale dítě na své straně 5 minut. Ale velmi často nejde o ty čokolády, kdyby tam totiž nebyly ty čokolády a babička si udržela tu radost, tak fakt ty děti jdou za tou babičkou, protože tu radost v sobě má, když to maminka je frustrovaná, unavená, nešťastná. Jo. Což je logický v tom tlaku, který dneska žijem. Já bych hlavně nechtěla, aby z toho
tohohle vysílání, jako dopadla nějaká debka, ty brďo, tak to je všechno špatně. Vůbec ne, jenom se bavíme o principech. A ten klíč je, dítě musí věřit svýmu rodiči, že život, který žije ten rodič, musí být hodnej následování. A pokud si je rodič vědom obrovského množství svých vlastních selhání, tak to je téma, se kterým jenom je potřeba pracovat. A tím pádem to dítě si ho bude víc vážit. A nikdy není pozdě. Nikdy není pozdě začít. Tak jo, přátelé, tak to bylo jako dnešní povídání. Zkuste se na tím trošku zastavit a kdybyste chtěli větší inspiraci, mrkněte na náš projekt Dovychovat, kde vlastně máme spousta kurzíků, kterými učíme rodiče, jak být lepším rodičem. A příští díl bude zaměřený právě na to, jak to teda dělat jinak, abyste měli pohodový rodičovství.